Ahoj, já vás zdravím pevně dílu z mapy Čechvaly V2. A teďka sedám do kabiny. Mapu jsem si stáhnul vlastně, jinak co bych řekl jako v mapě. Mapu jsem si stáhnul někde na Ves novinkách, kterou jsem musel vlastně dodělat, protože byla plná chyb. Nefungovalo tady nic, jak by mělo. Přiházel jsem ještě nějaký textury. BGAčko jsem dělal nový. Bych mohl ukázat, že jdu na konec řádku a na kravině jsem dělal jenom jámy. Jak myslím, že se tady dá sypat skoro do všech budov, co jsou otevřený, tak se tady dá sypat obilí a tak. To si taky dneska ukážeme, protože už mám plný silo, takže kukuřici sypu do haly na farmě. Od kombajnu odvázím G-sýpkem, který teďka někde jsem nechal. Jinak, co se týče mapy, tak bych ji chtěl vydat, sice nevím kdy moc, ale rozhodně ji vydám, ještě bych se chtěl tam mluvit s Coufim, nebo Koufy. Jestli teda budu moc, anebo co a jak. Když se ptají, proč teďka najíždím takhle, tak ten vršek má jako i ocásek a si pak dosekám. To. Já vám ukážu to BGAčko. Jinak BGAčky vypadá nějak takhle. Jsou tady na ní nový ty. Nový mičury vlastně. No, jinak vidíte, ještě chyba, ale se prostě čoudí. Nic tam není, takže to ještě mapa není hotová. Jsou tady dvě jámy daný. Tady na Digestát předělaná ta. No, jímka. Dá se říct, že tady je všechno stejný, až ještě u těch krav. Tady se přidá koryto na vodu. A naproti je koryto na to, na krmivo. A jsou tady zase přidané jámy a je tady přidaná přidaný přístřešek na nějaký stroje. Na parkování. Tak. Jinak seník tady funguje, dá se do něj sypat normálně slama nebo seno. To si taky jednou ukážeme. Možná hnedka příštím díle bych to mohl ukázat. Jo, ještě tady nadá zproštěnou močůvku. Ještě vlastně přibývá nad. Jinak sláma v kravíně a všechno je už přizpůsobený. Tak, já začnu opět sekat. Jak tady ta textura vlastně kukuřice, to je tady přidaná, tak se mi asi líbí nejvíc. Tam sedla. A já bych řekl, když ještě by mohla být vlastně žlutější, se zeká kombajnem, ale to už je takový detail. To už se dá nějak přežít. Jinak chtěl bych do té mapy přijat ještě třeba nějakou lokaci. Aby se sem dali předělat prasata. A chtěl bych přijat ještě nějaký haly vlastně na obilí. Když jsou plný sila, tak aby se nám dali do nějaký ty haly navíc obilí. Tak jsem třeba myslel, že by třeba mezi 17 a obchodem budu dělat novou lokaci. A nebo vlastně nějaké ta silnice za obchod, tam přes ten les a dozadu, jak tam nic není, tak tam, že bych udělal lokaci, a nebo mezi vpravo dole, mezi 23 a 1 a 3 vlastně jako tou 14 tam jako je ten vynechaný zub. A koukám, že jsem tady docela trefil. Jinak v mapě je přidaný bahno. Ještě mi tady chybí čepec trav a chci sem ještě přidat mod, aby vlastně byl, nebo mod, nebo zapsat do mapy, aby tady bylo vidět na zemi vápno, ještě přidat takhle vápno a prášek na zemi, aby bylo vidět a močůvka. Jako kukuřice není moc, jako není vůbec pohněná, možná jednou je pohněná, tak proto to tak nepřibývá raky.
Jinak až tady budou nějaké lidi vlastně na tomhle kanále, tak bych chtěl vlastně dělat live streamy z té mapy a ukázat tam nějaký třeba tutoriály udělat, aby vlastně furt lidi se nemuseli ptát, co, jak mají udělat, jestli chtějí třeba změnit jenom texturu. Jo, na svý mapě, ne, jako není to pěkný, když někdo ničí ostatní mapy, pak to vydává za svoje, jako pro sebe možná je to si tam přidá takhle, když to pak vydá za svoje, to je prasárna prostě. Tak kdybych vydal i tu mapu, tak prostě uvedu všechny autory, který vlastně tady jsou napsaný přede mnou. A já se pak uvedu jenom jako, že jsem to převedl, ale jak přizpůsobil. Jo, jak vůbec bych si to nepřivlastnil, protože to je taková prasečina podle mě. To je jako třeba tady mám upravenou X-tru. A teď jsem napsal, že jsem ji celou modeloval a texturoval a dával do hry. To se prostě nedělají takovéhle věci. Jinak jestli mě třeba někdo napsal do komentářů, kdyby se mu tady s tím mapy líbily prasata, jestli mezi tou 23 a 1, kdyby vlastně byly prasata, ovce, krávy a slepice vlastně při jednom, anebo jestli třeba až na té druhé straně mapy to mám udělat 17 někde. A možná ještě abych možná udělal lokaci na obou dvou stranách, aby vlastně tam někde vzniknul les a udělal tady nějaký to lesní hospodáři, že tady nejsou žádný lesy, jsou tady dva malý lesejky, tamhle vpravo a pak je u obchodu lesejk, to je takový nic moc. A já si myslím, že to celé do těch farmingů už patří. Jako třeba nějaký ty vyrobáky na naftu, jak jsou teďka. A co ještě vlastně za výrobáky? Moření osiva. Pak jsou teďka různý vlastně, co dělá baky. Jo, z obilí, tak takový věci. To je asi klasika, to by tady mělo být. Jak mám tady přidaný hor DLCčko, který bych tady chtěl vyzkoušet. Protože mě docela tady v těch malých silnicích baví jezdit s větší technikou, že to není taková hračka, to je jen tak projet. Když si to stihnu dosekat, tak zase vrhneme nějakou louku. Mám koupení sekačky na farmě. Jinak to BGAčko, co tam je udělané tak narychlo, chtěl bych ho ještě nějak vylepšit. Rozhodně ta asi nebude finální verze toho BGAčka. Přemýšlím, že bych třeba vydal tady tu verzi mapy. A pak bych vydal ještě třeba jednu nebo další dvě verze mapy, kde by to bylo kompletní. Teď bych tu mapu nějak uzavřel, aby se dalo na ní hrát a pak bych ji... To, pak bych ji dodělal nějak. Teď zimní a to je čas, nějak přes léto by na to čas nebyl. Teď můžu. Teď můžu zvestat mapařit klidně celý den. Klidně celý den a od rána člověk může mapařit a když ho to chytne, tak těch pět hodin tady vydrží určitě. Tak já bych se mohl taky kouknout, jak dlouho tady už hraju. Nahrál jsem to vlastně, dalo by se říct všechno dneska, myslím, co včera. Tím, že jsem si to pole obsekal řezačkou dvakrát, no, víckrát vlastně, ale jakoby no, možná čtyřikrát to vychází. Vím, že velkou jsem to obsekával dvakrát. Tady to malou nevím. Tak. Pošlu do extra. Nějak extra. Je tam přidaný jasičák. No, trubky nahoře jsou přidaný. Lednička ve mně, je tam Nokia přidaná, mobil.
vysílačka, rádio, pár šroubováků, jedno tak, aby to trochu vypadalo. Jak 4000 je vlastně udělaná stejně, dá se říct. Taká tam je to trochu jinak způsobený. No, je tady vlastně blinkery, že tady jsou. Je brzdíme tam vidět na palubovce. Akorát blinkery mám prohozený, teďka blikám doprava, blikám ještě doleva. Tady to ještě musím dodělat. Rozhodně bych tady chtěl udělat sérii, vlastně pak nějakou reálnější. Kdyby se hrál reálnějc. Tak. Ani teď nevím, jak dlouho natáčím, jsem to nějak nestopnul nebo nezměřil. A ještě tady vlastně vzadu je trojúhelník přidaný. Jinak vůbec sej to podle mě není žádný edit, to je jen takový to. Ještě by to chtělo kapku motor tady dodělat, aby se choval reálnějc. A zatím Fortunu přidanou, taková pěkná souprava bych řekl. Vstoupíme do hru. Ne, pak si sama si rozhodně koupím klase od Avesíry, co dělali tu 580, myslím. Šeru kolem, jak to tady seberu. Tak. No, tady asi ještě pojedu tak zpátky. Od tam a zpátky ještě tak pojedu a bude to hotový. Jinak mapa je tím bez chyb. Pak mi tady vlastně jedna budova a hází chybu, takže to jenom tak přehodím. To je snad nějaké ozená pod mapou. Nikde. Tak ještě doupravím a možná přemýšlím, že pod tadyto video bych mohl hodit odkaz na tu mapu. Když nad tím tak přemýšlím, jestli špatně by to nebylo. Ještě uvidím, jak ta mapa bude dodělaná, protože nevím, kdy to video vydám, jestli vydám za 2 nebo za 3 dny. Nebo ještě dneska. No a když nad tím přemýšlím, tak ta mapa je vlastně uzavřená úplně kompletně celá. Takže by se vydat i mohla. Takže rozhodně tady schvídnu asi popisek. Jestli ta mapa tam nebude. A když ji vydám tady, tak doufám, že se nedostane někam jinam. Samozřejmě já ji pak vydám třeba na plácnu. LS novinky, Mod Hoster, LS Portal, Mod Hook, jak je, vydám to někam takhle. Nemám s tím problém, ale až ta mapa bude prostě uzavřená, bez chyb, úplně to, tady to by byla jenom beta verze vydaná. Jenom tak, abyste si mohli zahrát na něčem, je to mapu z nás 15, možná v podobě V1, kde ta farma byla jinde. Přemýšlím, jak dlouho můžeme natáčet. Jo, tak to bude ještě asi víc řádku kukuřice, to vypadá. Tak odhadoval.
jak na 3 projekty to asi bude. Jak pustil se mnou copyright song k tomu, protože když chvilku mlčím, tak aby to nebylo takový mrtvý to video. Takže moc nevím, co mám tady povídat v té mapě. Když ještě nějaký prezentační video, že tu mapu projítnu ve vzduchu a ukážu, co kde je novýho. A tak. Já až vlastně bych tady udělal tu lokaci, stačilo protáhnout tu cestu, udělat tam nějaký les. A takové věci, by bylo rychlý asi docela podle mě. Tak, dojdeme si zase nakonec. Já si myslím, že tady ten Massey Ferguson by podle mě z toho mohl jezdit i rychleji, třeba těch plácům, třeba těch 12-13 v té kukuřice by asi jezdit mohl. Bych se musel kochnout na internet. Jinak pak si koupíš 4000, z který se vlastně někde pokouším dělat tu novou 8000, co je. Co vypadá úplně stejně. Krát má víc koní. Motorové samozřejmě to jinačí, je mohutnější. A jinak zvedluje zvenku. Má větší zadní kolo. A já si tak všechno nad tím přemýšlím, co tam je na tom jinýho. Myslím, že převodovka tam bude stejná, tam byla asi taky Vario. Taky ve 4000 si myslím, že taky Vario. Myslím, že váží asi 11 tun přibližně. Podle mě to GCB traktory jsou spíš určený na tu přepravu, ne ani tak do vorby a do kultivace, podrývání, když je tu přepravu z bodu A do bodu B. Mně se tady hrozně líbí ta krajina. Je to podobný třeba Strádovu, které bych možná taky mohl občas natočit. Já mám ještě vlastně dělám svoji mapu, která jen tak nebude hotová, si doufám říct, protože na ní nemám čas moc. Spíš zabývám tady tou mapou teďka hodně. Jinak v mý mapě snažím se nějakou tu klasicky českou lokaci, něco jak je tady, něco jak je Strádov. Něco takovýho Čmelákov, něco jak je Čmelákov, taky pěkná mapa. Většina českých map je dost pěkných, nebo jak dělá Polikarbona, ten dělá Polymap V4, teďka myslím. Tak to je hodně luxusní mapa. Tu si chci zahrát jednou. A doufám, že ji třeba vydá ještě teďka třeba do těch Vánoc, Vánoce, Nový rok. Kdyby mohla být. Když on tu mapu má, on má, dá se říct, jakoby v obyčejnou mapu. Nemá tam nějaký funkce jako navíc. Tam se zatím teda nevšim. Nebo nic neříkal. Ale ta mapa je prostě nádherná. Když tam jsou taky ty funkce, jako má třeba Čmelákov, tak tu mapu mám prostě asi radši, protože mi to prostě se mi tam líbí ta krajina, ty fotky tam jsou pěkný, když koukám na Facebook, má tam pěkný lokace a tak. Ale mi tam asi dělají hodně ty textury v té mapě. Teď nevím, jestli to ještě na dva řádky, já nebo už jen na jeden. Uvidíme. Ještě na dva. No jo. A budeme plný.
jinak ještě vlastně nevím, že v 15 byl nějaký mod, anebo zápis do mapy, že vlastně stejná textura, která je na poli, tak ta textura šla i do lišty vlastně, nebo bych to řekl. No, do lišty, kde se vlastně objevovala v liště, ta stejná textura. Tady je ta základní textura v liště, takže to bych chtěl ještě sem zapsat. A my vlastně, když sekáte, tak to bylo úplně stejný. Docela kazí ten dojem. Jak takhle po poli, není kam spěchat, jde o to, aby si ten člověk tu hru užil trochu. A ne, prostě závodil. To je můj názor asi na to hraní. Samozřejmě můžu tady letět nějakých těch 50, 70 letět po tom poli můžu. Není problém tady s tím fast trackem. I když tady s tím asi ne s originálním, jo, ale tady s tím asi ne. To je trochu poupravený. Třeba ukážeme na někde v kopečku, tak ten fast track bude vlastně zpomalovat. Takže mu to tak rychle nepojede. Už jsem se nějak nejle vedle koukám. Tak. Nějaký tím podle GPSky, abych vlastně nemusel to nějak držet tady. Tak koukám, a co jsem tak tady někde bahno není vidět, abych vám ho ukázal. Já vám ukážu. To až pojedu někam s tou X-trou. Projet to. Jak ještě jsem přemýšlel, že bych někam, jak je sípka u 15, u 17 pole, vlastně prodej, tak na tu vesnici jsem chtěl dát někam hadu na obilí. Tak je to tady třeba, my to máme tady třeba u nás tak, že je družstvo, tam jsou síla, je tam čištička, všechno, a pak jsou vlastně rozházený ty haly, kam se vozí pšenice, ječmen a takhle. Pak se to vždycky vyvozí třeba ty čističky, nebo asi rovnou třeba na prodej, to nevím. A jako je to hrozně pěkný, když tam takhle to pak, je to však i reálnější. A vlastně asi nějakých takových 50 km odsud mají vlastně halu, která je. Je tam takový hrozně lesklý beton, něco asi jako potěrovej, nevím co tam bude. Kde vlastně tam má, nevím jestli Fadromu, anebo Manitu a tam mají možná. A má tam žlíci, která má plastový břit, aby ten beton vlastně neposkodili. Což je hrozně pěkný. Jo, možná to největší Manitu a tam mají, teď si nejsem jistý. Ale vím, že to tam je hrozně pěkný. Tu kam nějaký fotky z toho družstva. Stojí to za to. Tak teď nevím, jestli kolik ještě budeme mít času. Nevím, jestli budu natáčet dál. Nebo to ukončím. Takových 20 minutek můžeme asi natáčet. Jsem si nevšiml, kolik bylo. No, uvidím. Jdu tady do konce, vysypem, zaparkujem a rozhodnu se, co dál. Když tak to bude delší video. Jinak za tou forterou měl jsem plný vlek hnoje a ta fortera to trochu nedávala, tady ten. Tady tu fortunu a tak byla ta fortuna tak trochu v prdele, když to řeknu takhle. Ten rozjez byl hodně dlouhý a pak tam bylo hodně velký zpomalení vlastně.
si operu s X-trou tam. A jak vlastně, já si ten traktor jako vždycky jenom upravím kvůli tomu vlastně, aby to vypadalo nějak reálně. Jak tam mají v reálu vysílačku, ledničku kolikrát. Jak ve 4000, co myslím, že bylo i v autosalánu. Tak tam myslím, že tam má ledničku už pod tou, pod sedačkou. A tady vlastně u nás mají dvě 4000, 190 a 200 něco pak. Koňový. Tak. Tam ukážu to X, tady v kopečku. Tak asi můj ten safe už nechá, začal bych ho hrát pak trochu reálnějc, nebo jako já se snažím hrát furt, tak nějak v rámci možností. A třeba ty farming hrajou tak, že nikam nespěchám, já když nakládám třeba hnou a pak tady hnojím sám, tak třeba já to nespěchám, já se jezdím v klidu po tom pole s tím hnojem. A tak. Tak. Otočíme se a pustíme tady do kopečka. Jo, tady pokles je hnedka. Ještě pak si vlastně budu muset vylepšit trochu kroutící moment vlastně na jednotlivý stupně přazení, aby to nebylo takto. Takže to skoro všechno stejný teďka, jenom trošičku menší. Já mám přes půlku vozu a to docela jede, když mám plný vůz tady ty kukuřice, tak jsem tady dal takových těch 10, 9 a musel jsem zapínat předek, protože jsem několika začal hrabat. No tady vidět to bahno vlastně. Je stříka. Jo, nějaké to jezírko taky koukám, že není třeba dodělaný, že to není hnědá textura. Nebo textura bahna. Nebo tady ty silnice spíš, jak bych to řekl. Teď jsem taky sem jel jako prase u té křižovatky. Tak se teďka dal poznámku, že vlastně musím... vždycky, když najdu vlastně chybu na té mapě, tak si udělám poznámku na papír, že to musím opravit. A co kde? A musím podřadit. Jak mám tady DCPčko na nakládání. Tady by se mám odhad na to, jak mám daleko couvat. Takže já co budu ty doby, jako já to nedajedu, anebo už co někam ke zdi. Tak do té doby než, ne než nabourám, já se pak vystoupím, kouknu a třeba ještě kolikrát podsouvá, nebo pojedu dopředu. Tady to odhadnu akorát. To. Sakra. Jsem se na to nekouk. No a už by zborila vlastně teďka halu de facto. Přemýšlím, jestli mám ještě něco dělat. A nebo... už se na to vyprdnou. Já tam se závaží.
Tak doufám, že v tom videu musím slyšet volat, tím volantem. Tak hej, nevím, jestli tady v tí X-trainu nahoru otevírat dveře. Nejdou. Tak jenom sekání se třeba mohl koupit 4000, ale mi stačí ta extra tady. Jo, tady bude asi nájezd. Jo, mám tady sekačky s pásama. Ještě nevím, jestli budu dělat... Ještě nevím, jestli budu dělat ceno, anebo... Jestli to zabalím třeba do folie, nebo jestli do jámy. To ještě nevím. Se rozhodnu. Myslím, že těch 20 tady stačí v tom sekání. Tady jezdíš taky v reálu, jsem koukal, těch 20. Vlastně tam se jezdí spíš podle toho, jak to v tom traktoru teďka skáče. Když to neskáče, tak s těma tě jako prasata, když to skáče, jak si jmenou pomalejc. Tak to odůvodňovali chlapi, aspoň tady. Když jezdí podle toho, jak to skáče. Jo, mi zase nejde spojka. Ještě to dá, to přeroku asi nemá moc dochytanou, protože teďka to nechtěl vůbec podřadit. Nebo to až do vysokých, nebo do nízkých otáček vlastně. Až to málem vcíplo, de facto se dá říct. Tak já si to vlastně to podrazení tady můžu vynutit, takhle. Tlačítkem, ale... Já to občas nekoukám, takže to trvá, než na to přijdu. Třeba v prudkých kopečkách je lepší, si radím sám, protože to pak jedu. A tak třeba já nezastavím. Tak když jedu na ten automat, tak to je občas horší. A to asi možná jenom v obědu, dvakrát a rozloučím se toho, možná teď se rozloučím, to ještě nevím. Jinak mám tady vlastně ještě přidaný mod na AD Blue, kde musím přidávat a tady v té X3 koukám, to mám nainstalovaný, nebo zapsaný spíš. Takže bych to ještě musel zapsat, což bych mohl udělat taky návod na to. A ještě tady mám vlastně mod na výměnu oleje, což je taky dost pěkný mod. Což tí hře vlastně dává úplně jiný rozměry. To je, jsem furt sumoval a... Tady to jde přepnout, tak já nevím, co jsem dělal. Tak mám to vlastně to zvedání jenom na jedno tlačítko. Daný, že to vlastně zvednu jedním tlačítkem. Oboje dvoje, předek jak zadek. Což je taky dobrá chytávka. Tak já bych mohl zvednout ten pás. Kdyby to padalo na zem. Tak, teď můžu jet. Teď mě furt v hlavě leží, co s tím udělám. Možná posekám dvě louky, jedna louka půjde do siláže, jedna louka půjde do toho. Do seníku, ještě uvidím. To se mohl sekat louku blíž seníku, abych to musel vozit tak daleko taky. Je
Teď ta textura té trávy mě však vá divná, protože to vypadá, že tady té trávy moc není. Takový chůlý to vypadá, že buď ji musím, aby byla hustější, přepsat, anebo se dám jinačí texturu. Já navolám to nastavené tlačítko na přepínání rychlosti. Dopředu a dozadu, ať jsem o to zavadil, ale já jsem dozadu. Takže to musím taky přenastavit. Teď nějak tak podle oka, kolik to bere. Nevím, mohl bych jít ještě víc, asi takhle nějak přibližně. Já se pak dám GPS na to. Já si myslím, že natáčím takových 35 a 30 minut asi. Možná 40, takže dojedu tam a nakonec a ukončím to už. Tak jo, já se sama rozloučím. Jestli se vám video líbilo, tak můžete nechat palec nahoře. A kouknete se do popisku, až si tam ta mapa už nebude náhodou. Jestli jo, tak prosím nikde nevydat. Jo, jsem teďka zapomněl zvednout. Jo. Tak prosím nikde nevydat tu mapu, vyjde, 100% mi pak někde vyšla. Na, asi na OS novinkách by vyšla nejprve a pak třeba jinde ještě. Tak jo, já se sama loučím a ahoj u dalšího videa.